Přehlídka školních kapel Žibřidická žabka již po čtvrté umožnila dětským hudebním skupinám opustit zkušebny, veřejně vystoupit a poměřit síly s ostatními. Přípravy na vystoupení pojalo všech 9 zúčastněných uskupení svědomitě, kapely Křížely a Grasshoppers, fungující při základní umělecké škole Jabloňová, zkoušeli i během výuky. Máme asi 13 písniček a hrajeme country. Máme tady jednu deváťačku, osmáky a sedmáky. No tak pomalu nám odchází jeden člen, nejstarší zpěvačka a kytaristka Iveta, ale zase jí tady vyměnila Štěpánka, která je teda taky moc dobrá a jak můžete vidět, hraje na kytaru a zpívá. Dobře. Škola, tam asi budeme očekávat vždycky nějakou jakoby vyšší kvalitu toho vystoupení, secvičenost. Naopak premiéru před publikem si odbyli kapely Koblížci a Okamžik. Žibřidičtí Koblížci, což vlastně jsou děti, které nastoupili do muzicírování z Mosta do Prosta, ještě vlastně nikde nevystupovali kloudně. Na těch zkouškách vypadali tak jako velmi nejistě a tady nás potom překvapili kompaktním projevem. Nebyl tam v podstatě žádný zádrhel a měli nacvičeno. Okamžik jsou bratranci, sestry, prostě je to taková jako jedna rodina, která se sešla, někdy si jako rodině zahráli a zjistili, že by spolu tady mohli hrát. A takže před lidma vlastně hráli tady u nás úplně poprvé. Takže to samozřejmě na tom jejich projevu bylo znát, jsou to takový jakoby začátečníci, ale takový perspektivní začátečníci. Žibřidickou žabku již po několikáté navštívili skupiny Fidorky a Piškvorky. Dívčí sbor Karmína vloni na poslední chvíli nedorazil, letos jejich vystoupení proběhlo podle plánu. Těch děvčat v tom sboru tryská taková pohoda, energie, jsou rádi, že můžou něco zpívat, hezky se u toho hejbou. Yeah.
holky jsou hosty, který k nám jezdí každý rok, a děvčata že jsou rok od roku lepší, ale bohužel všechny vycházejí, takže osud Fidorek je asi vysvědčením v 9. třídě zpečetěn a bude se v žalosticích hledat nějaký nástupce. Tam je hrdí, že to baví, že zpívají rádi a že když si to odzpívají na zkoušce, tak ještě hodinu si zpívají, protože se jim líbí být spolu a jak jim to hezky hladí. O zpestření programu se postaral Rachot Band z Libereckého Jedličkova ústavu a folkové duo Markové. Rachot Band, což je kapela z Jedličkova ústavu, tam jsme nevěděli, jakým způsobem vlastně přistoupit jak k organizaci nástupu a odchodu kapely a vůbec k tomu projevu, který se trošku vymyká zvyklostem. Byli jsme naprosto vyvedeni z míry, jak dobře to dopadlo a jakým způsobem k tomu přistoupila jak ta kapela, jak ty jednotliví muzikanti, tak jak k tomu přistoupilo to hlediště. Zjevením byly Markové, duo tady nikdy nebylo a v řadách těch diváků bylo zjištěno, že ty lidi poslouchali, o čem vlastně zpívají. A to je docela s podivem, protože většinou ty děti jako odrmolej, hlavně jde o to, aby hráli správně akordy a tady to bylo jakoby komplexní. A vítězem ceny diváka, nebo žabky diváka se staly Markové! Gratulujeme! Živnická žabka 2016 skončila. Děkujeme.